Nějaký dobrý den, já jsem Kři! Šadrán. S dobrým dnem je konec, hele člověče. Je Dobrý konec, den. dobrý mě. Dobrým dnům je konec, už nepřeju nikomu dobrý den. Teď, ne, teď Ani už mě nastal ne. čas hejou. Hejo, já jsem Šadrán, vítejte zpět u Pixelman Jotto s Getfirem. Ahoj já. Tak, a my se vydáváme do nových dobrodružství, do Mount Mortar. Hej, zubeti, ty mi chyběli. A mě spíš chyběla Night Vision, ty, já vůbec Night nic Vision, nevidím. Protože... Ale já jdu za teď tím maníkem. To vypadá, že ví, kam nevím. Vypadá, že ví, no. O, a je to tady. Night Vision je zpátky. Oh, good. Good, good. Tak, teď akce nacházení Pokébalu. Taká rychlá akce. Jo, no. Vidím tady žebřík, který má teda port na spodě. A já jsem nenašel hromadu Geodudu. Já tady vidím ty level 14 a říkám si, to nemá smysl s tím jak extra bojovat. Nemá. Ale nějak je tady Machamp, teda Machop. Machop? Mhm. Čoče? Tamhle vidím Marilla. První Pokémon. Jo. Eater. Teda Aether, sorry. Aether. Ano, ať to říkáme správně angličtinářsky. Jo, no, je to tam Aether. Aether. Tak, já jsem někam někam vyběh. Nevím, jestli mě to hodilo na začátek nebo někam jenom, ale zvyšly se teďko levely. 29 teďko. Já jsem zatím Aether nenašel. Našel jsem Defense Skrull. Defense Skrull. Já tamhle vidím Pokéball, ale ještě vymyslím, jak se k němu dostanu. Tady vůbec nic není. Shane ID, ten je můj! Něco jsem dostal, ale už jsem to měl u sebe. Třískni ho přes ruce. Měl bych. Já bych typoval Ultra Ball, hele člověče. Hele, Ultra Ball je možná... Už jsme jak dál, takže by nám to mohli dát to něco takového dávat. A nebo Hyper Push, to by bylo taky fajn. Tamhle vidím další Pokéball. To se bude hodit potom na elitku. Ano. Ty levely 17 tým Aqua, to, nebo to nejsou tým Aqua, ale... Elixir. Hej, kde to hledáš prostě? Proč já nechodím s tebou a blomcám tady sám a nikdy to najdu? Protože toho potom najdem víc, ne? Když chodíme každý sám. No právě, že ne. No právě, že jo? Potom projdeš víc a potom víš, co tam bude. Takže ty toho najdeš víc a já najdu úplný prd. To není pravda, víc si posledně taky našel něco, co já jsem ani nenašel. No to výjimka jedna. Taky ten X-Attack nebo něco takovýho. Myslím, že ti hrozně chyběl, že jo? Jo no. Tak to mohly být peníze navíc, že jo? Asi stovka. To se potom projeví, hele, později. Určitě. Tak já jsem zase na té úrovni, kde jsou levely 14. Já jsem tady taky, já jsem se ještě nedostal jinam, protože já nevím, kde je ten portal. Tam jsou žebříky, který vedou jako ke stropu. Jako tamhle ty jo. Třeba, možná, pravděpodobně. Zkus to. Zkusím. Hej, ne, to je troll! Já jsem se to nemůžu přeskočit a on to přeskočil, ježiš. A, Max Potion, neviditelná věc. To by se hodilo. Jo no, to je docela dobrý. Jsem našel další žebřík. Jsem našel ty ke stropu. Já jsem našel nějaký do podzemí. A tady hnedka Pokéball. Už jsem myslel, že jsem našel tebe, tyho tady. Mám Aether. Mám cool. Lak. Tady našel nějakýho majíka s kvilávou. Jej. A další Pokéball. Ale určitě to byl Yoda, ne? Jo no. Hyper Potion, nice. Kde to sakra hledáš, já mám lagu. Já mám další Pokémon, když ty máš lagy. Max Aether. Teda Aether, sorry. Aether. Aether. Správně anglicky. A další Pokémon. Za správnou angličtinu další Pokémon. Jak bylo, jestli jsi viděl někdy ty večerničky kluky z plakátu? Kluk z plakátu. Jo, asi. Už někdy dávno. Tak tam vždycky bylo na tom plakátu napsáno za správné, nebo za dobré vysvědčení knihu, tak za dobrou angličtinu další Pokémon.
To jsou 300, ty, když si koupíš dobrou knihu. No neber to. No to dneska jo. Tenkrát to stálo 250. Jak jsem našel Full Restore? Jinak jsem našel Mačoky. Nice. O, pokebal, pokebal. A další elixír? Hej, hledá mi to, dává mi to nějaký věci, tohle byla asi revive. Já bych si mohl zapnout ten chat, ale mně se nelíbí, jak mi to tady bliká jak stroboskop. To radši nej vyplej. Já bych to mohl dosáhnout, že třeba epileptický záchvat nebo tohle, co bys pak se mnou dělal. Jo, no. Rare candy. Ještě potom ještě musel tyjo zavolat nějakou záchranku nebo něco, hele tady to je na konci, tyjo jeskyně je úplně ideální, tady jsem mal nějaká věc. Nějaký karbos, někdo vyhodil a dostal jsem ještě jeden tyjo, dvojitá dávka karbosu. Wow, karbosy, to se hodí. Nebo čo, za 4900. To je peněz. Jo. Peněz jako šlupek, nebo šlupek jako peněz, Dragon Scale. Peněz jako ultrabal. Máš Dragon Scale? Ne, ne, nemám, kde jsi to našel? Já jo. Kde seš teďko? Víš, jak byl po tom žebříku nahoru, tak tam byl dozadu takový velký portál. Takový aha, ok. Velký. Jo, jo, to jsem, tam jsem byl. A proběhneš tu kejvku a je to tady neviditelný, čověče. Na těch vrchých kopečcích. Dobrá, dobrá, dobrá. Jdu tam, jdu tam. Mám misi. Najít dračí šupinu. Za to ty mi pomůžeš taky určitě potom něco najít třeba. Jo, jo, ok. Kdybys hledal tady vstup do země, jak je to na tom prostředním patře? Prostředním, jo. Je to takovej useklej žebřík. Aha. Tam jsem našel asi 6 věcí. Jo, tak tam mě asi třeba pak dovedeš. Mhm. Já jsem teďka zase někde zpátky. Tak já jdu se asi sem, čověče. Pusni Mačoku, neper se. Jsem na tom patře s dračí šupinou, jo. Aha. Tak někdy však potom vyvedeš tam, jak se vychází. Za oplátku. Jo, jo. Já jsem teď o jedno patro níž. Tak doběhni za mnou tady. Už běžím nahoru. Tamhle se nám červená jeden growler. Co je tohle? Já tu už mám. Tak, teď jsem u toho velkého portálu. To je dračí šupina. To je ončo, to je ončo. A jak dlouho jsme ji hledali, že? Mhm. To já si myslím, že bude v tamtý kejvce, jak se tam vyskytovaly ty sídry. Nebyla. Tak. Hej, stojím na druhé straně toho portálu. Tamhle, stoj, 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 pojď za mnou, pojď za mnou. To jsi ty. Dobrý, jdu za tebou. Hurá! Tak bych chtěl vyskákat nahoru. Třeba. OK. Takhle jsem tady, hele, tady něco neviditelného, už to mám. Nemám. Nevadí. Full Restore. Tak, a teďka musíme tamhle. Semka. OK. Teď tady za mnou, zase přeskočíme semka. Mhm, jsem tě na patách. Tamhle ty žebříky. A tady u Mačoka. Oh baby! To je ončo, tak já jsem hotovej, to já můžu tady zapíchnout tuhle epizodu, ta byla úspěšná, výborně, děkuji, že jste se na to podívali. Rare candy, taky dobrý. No víš, jaký se ti ukázal, tady jdu, a teďka jdeme někam jinam. Teď jdeme dolů teda? Teď zase já následuju tebe asi. Tak jo, já akorát se kouknu na tady ten pokémon, jestli ho náhodou nemám. Max Potion, nice. Jo, já jsem to tady probral, tohle to patro mám zrovna prohledaný. Jo, a kolik zhruba tak věcí jste našel? Tak 4. OK, tak to myslím, že mám. Tak. Takže. Teďka kam? Tamhle za tebou už to jsme vidím. Teda v tom prostředním patře. Že si musíme jít dolů. Nebo teda ještě tady musíme dolů. A nevím, jestli tady potom odsaď vyběhneme, protože tady to vypadá jako východ. Aha. Ale nejdřív teda pojeme dolů. Takže portál. Mhm. A bacha na rotatu. No dívám se, že mi to hnedka vyskočilo, jako jestli tě chcou spi... Au, Geodude mi tady dává podle mě. Tak a tamhle to je ten žebřík. Aha, na ten jsem se spoda nemohl dostat. Nebo který žebřík? Tady ten, přímo, tady nahoře. Tak to je jiný. Akorát otázka je, jak se tam dostaneme. Jo. Takže já jsem se tam první dostal z druhé strany, možná, že to bude tady vít. To bude. Kudy jsi šel? A tady dozadu? Pořád,
pořád dozadu, nebo? Takže to tady víc nepůjde. Podle mě jsme to podělali, protože tam je od toho ten pomocný žebřík. Pojď se podívat, pojď za mnou. OK. Já jsem to teďka vymyslel. Já myslím, že to je jenom žebřík dolů, ne? Ale já myslím, že tenhle ten žebřík, když se podívá, že bys, nedá se pomocí toho vyskákat nahoru? Asi ne. Tak já myslím, že ne. Tady odsaď se to taky nedá, čověč. Profesionální parkourista? No, přesně tak. Povoláním syn a koníčkem parkourista. Jasný. Tudy se to nedá nějak přehoupnout dozadu? No, že tamhle? Já nevím, já jsem tam došel z druhé strany a určitě to je ten žebřík. Aha, tak já jsem asi nahoře, čověče. No, vypadá na něj, ne? Jop. Tady ještě Pokémon, když tak. Ultrabal. O, tak nepohrdnu. To je on čo. To je už ušetřený 500 nebo 300. Nebo, ještě jsou asi levnější. Ve Fire to by bylo 1200. Ještě k tomu. Tak. Někde mě to vyfluslo, jo, tamhle tě to vyfluslo, jo. Taky, tak jdem spolu. Tady je teda hromada věcí. Zatím jsem neviděl ani jo. Tady je pořád ten Yoda, jo, kterýho jsem viděl poprvý. Dolů, má to cenu? Jenom tady neviditelná věc, kterou jsem přehlíd právě pro mě. A teďko on jenom jdeš tady podél zdi a nejdeš hromadu věcí. Podél zdi, jo. Jedna je tady. Hlavně zádek je zdi, že jo. Tak abys jí měl na levý straně, to tak doporučuji. Tady byla taky jedna, jo. Jo, Max Ether. Tamhle na... Promiň, Max Ether. Je to tam Ether. Ether. Jo, tady přes vodu je další. Tady je to bohatý, tyjo, člověče. Tohle ani nevím, co je, ale něco dostávám. Ale musíš říct, že jsme bohatý, jsme nejbohatší, tyjo, nikdo jsme nás bohatý. Nemáte, ono. To je jenom ten zvuk, že mi to dává, víš co, toho, ty najít ty věci. To mi stačí. Tak a nevím, jestli tady bylo ještě něco. To je jedno, nevím. No, jako je pocit, že jsi mě tady řekl, že jsi našel tu šupinu, že jsem to tady zabalil. Že já ještě podívám tady přes ten vršek. Já jdu s tebou, protože ty tam určitě co najdeš a mě by to pak mrzelo, kdybych to neměl. Jo, tady jsem ještě našel ten vlastně, OK, tady jsem byl. Co tady máme? Přes vodu je Karbos. Jo, tak pro ten si já jdu, ale. Já tam najdeš ještě jeden na zemi, hle, jako já. On tam jeden ležel, jo? Jo, no. Ha, tak to je Free Karbos, no. Tak jo, jsem říkal, tyjo, tak 4900, to je ono. Normálně necháváš ležet, víš co? Že jo, pohodě. Tohle a odznaky zahazuješ vždycky. Tak, a to bych teda označil, že je zhruba většina věcí, takže bych se asi odsaď dostal pryč. Tady tím žebříkem nahoru, ne? Kterým? Tady tím vzadu. Tady tím vzadu? Tam jsem nešel. Myslím, že to asi vyjde úplně stejně, jako jsme byli. Což jo? Já nevím. Zkusíme. Schválně. Jo. Mě vykoplo tady. Koukáme se na druhou stranu vodopádu. Tamhle je východ. Tam nahoře vlastně jsme teď byli, že jo? To je, tam jak byla ta šupina, ten portál. Že tamhle je východ, tam pravo. To je východ. Takže se podíval nalevo. Tam je cenu kanazně, no, takže předpokládám, že to je východ. Je tady... Aha, tady je bariéra. Je tak, OK. Aha, tak tam se... Já tam vidím tu neviditelnou věc, tyjo, co jsme tam nechali. To nás týzuje strašně. Tak tady to předpokládám, že je východ. Jo, ono mě ta... Aha, OK, tak... Aha, Jo, další bariéra. A dozadu támhlet. Tak ještě jedna cesta. Ještě jedna cesta, která by někam mohla vést. Jo, teď to vypadá jako východ. Třetí východ ze tří. Tři ze tří. Jej. Fajn, asi jsme někde, hele, možná, že bych se tady rozvínul. Stejně něco nenajde. Ale netypoval bych, že tady to je východ úplně. Nevidí, tam je žebřík. Tady je neviditelná věc. Na té skále. No. Tak, kde seš? Jo, tam. Vidím to. Pod tou skálou, kde proud řeky sičí. Max Potion. Zase nový song. Asi dobré jak svině.
Už to tam čimuješ. Jinak teda na té skále ještě Heracross, tady, tady je nový Heracross. A už to mě útočí. To je dost dobrý, člověče. Dej ho do Wonder Trade, ať zase z toho někdo šťastný. Jo, ta hudba je dobrá. Tady se dostáváme na cestu do Mahagonového města. Mahagonové město. Mhm. Ale hele, já než tam půjdem, tak já se ještě podívám jednak tady do té jeskyně. A jednak se podívám ještě potom nahoru na ten kopec, tam byl žebřík. Mhm, vůbec nevím, o jakém kopci mluvíš, ale okej. Okay. Ten kopec, kterýho jsme jako vylezli. Já jsem se ohlídnul a tam byl žebřík za záda. Mm-hmm. Za zádama. Takže očekávám, že tam je něco důležitýho. Já bych předpokládal, že jako asi bychom mohli nějaký najít to jezero. A tam teda červená šupěra by mohla třeba spavnout toho Gyarodosa. Tak tady sem nemůžu. To je bariéra. Jo, tak tady je bariéra z tady té strany. To asi bude zevnitř. A nebo to tam má nějaký admin, to aby se mohl dostat nahoru. Hacky. Live hacky. Mhm, třeba si ze sebe dělaj srandu, hele, vypínaš si kreativ na schvál a potom teda to řeší jakhle. Tady začne najednou těžit stromy, teda dělat si žebříky. A hele, stadion, nice. To nebylo daleko to město. Ne, ale mě tady maže člověče jeden borec za kterým. Já mi se nedělám prostě. Vážně? Ne, vůbec jí spolu nedělám. To se řežo. Já mu ukážu, jak to ve světě chodí. Tak. To je stadion tady. Takže první věc, tyjo, nový město, prohledat úplně všechno. Aha, magnitu 4, super. To je ten nejnižší. Ten nejnižší, já vím, nižší ani nejde. Rip. Aspoň teďka ta šestka tam padla. Choice packs, to by chtělo. Tak co, už našel nějaký věcičky? Ještě ne, našel jsem tady shopkeepera, je prv. Někde tady určitě bude... A shopkeeper má teleport do sklepa. Do sklepa, někde tady musí být Team Rocket Hideout. To asi bude ono bych, hele, typu. Půjdeme udělat pro ně stadion, nebo ne, uděláme ještě Hideout, ne? No, teoreticky se tam můžeme podívat. Ale já teda nejdřív proběhnu to město, co tady najdu. Jo, určitě. A vypadá to, že tady najdu cestu do dalšího města. Cesta do dalšího města, tohle je nějaký chudý město. Jo no, tady už je ledová stezka. Ledová stezka vede přes, do toho posledního, který má dračí typy. Cool. Se potom vyplatí mít nějakého pokémona, který by mohl mít třeba ledový útoky. Hodilo by se. Který by se vyvíjel třeba pomocí dračí šupiny. Aha. To by mohlo být. Já se jenom ještě podívám tady sem, co tady píšou. Jezero hněvu. Lake of Rage. Mhm. Bacha, bychom to tady nerečkvitli. To je jasný, ale to jak se namočíš, tak rečkvit. Ale... Hej, ten soundtrack je tak boží. To je člověče, Roma, jestli ho nahraje, dávej ho do každého videa, můžeš hele dělat to, že hraje pořád. Hej, já to asi budu dělat, ale to je tak dobrý. Čau. Nazdar. Tohle je taková divná oblast, ne? Pár joudů, který mají kolem levelu 40. Aha, ani těch se bude dobře expit. Tohle je ulice číslo 43. Ve které je televize, ale není nic. To jsou sičáci. Už to někdo vybral. V fúzovkách televize. Ano, s velkou představivostí. Tady máme jednoho Weasleyho. Jde do tebe? Ne, právě že ne, to je jenom, že mi řekl, že se jmenuje Weasley. Hej, člověče, tady máme obrovskýho Gyaradosa. Tady máme obrovskýho červeného, jo, to je Gyarados, já si myslel, že to je Magikarp. Magikarpové jsou dole. Okej. Okay. Hele, myslíš, že uprostřed to jezera něco bude po těch letínech? Předpokládám, že jo. Já jdu ještě okolo. Tady ještě další trenér. Já jsem ještě nic nenašel v tady tom městě. Ne, vůbec nic, člověče. Jsou chuligáni.
Nevím, jak to ve světě chodí. Chtějí ubrat dvou věci, ty. Já se jdu podívat na toho Garadose, třeba se na něj dá nějak vyskákat. Nebo Jo, se no. do něj dá třeba vlézt. Našel jsem Pokémon. Choice Packs! Hoši! Bingo! Kde jsi to našel? Když se otočíš, tak já jsem tady u břehu. Aha, tamhle. Jum. Tak jo. Tady když půjdeš takhle, tady ty straně, jak tam narazíš na Pokéball. Je krásno, to je asi nejlepší věc, co jsme zatím potkali, podle mě. Já, jako určitě je dobrá, ale já ji neznám. Se to zvyšuje speciální útok o 50% tvým útoku. Akorát, že ti to zamkne do jednoho útoku. What? Že používáš jenom jeden? Ten, co použiješ první, jak potom nemůžeš použít žádný další, dokud tady toho Pokémona nevidíš. Aha. Jak jsem teda našel Secret Power. Kde? Jemko. Taky, jak jsem šel teď teda... Na druhou stranu. Na druhou stranu po okraji. Já tady skáču po Garadovisově a myslím si, že to asi není ta nejsprávnější cesta. A našel jsem ještě Hidden Power, ty jemko, v domě. Tak chodíš tady po okraji, potkáš barák. Tady je další pokeball. Secret power, jo. To je on čo? Chodím po okraji. Tady nevyskočím. Tak tudy. Tady barák. Vevnitř. Na stolečku v Africe stojí hidden power. To je ono. Tak a to vypadá teda, že je skoro všechno. Já jsem si tady od toho velkého gradu se sliboval víc. A ty jsi byl teda u něj? No jako, ještě se mu můžu zajít podívat jako pod pusu, ale byl jsem mu na vocese a nic tam jako není. Já takový pocit, že k puse mu vedla nějaká cesta z lekníru. Podle mě by tady ty lektiny nebyly jen tak zbytečné. Hele, tamhle, přijď se podívat. Tady borec je se spawnul. A je to Gyarados? Je tady boss Legendary. A já ho zkusím asi vyfajtit, ten co tady zmizí, tenhle Yoda. Je tohle. Ne, to je 64-kový levelový ten, ne? Gyarados. Je tohle, ve. Myslím, že on má toho Gyaradose? Ne, ten Yoda má tady poli vědla. Ne, já myslím toho druhýho, toho legendárního bose. Já si myslím, že jo, akorát nevím, jestli mu ho seberem teda. Tak to asi mohli seberem, že ho má on, tyjo. A okay. Já jsem měl asi, já mám amulet coin dokonce nasazený na příborníkovi. To je dobrý nápad, čověče. Tak já už mám věci teda na všech teďkon. Já teďka nemám nic na Magnemitovi, nevím co mu mám dát. Ty choice packy třeba. By mohly být dobrý. Třeba aspoň mi to uvolní jedno místo v inventáři. Nebo na Lakazoma je to taky docela dobrý. Říkal jsi, že to zvedá speciální útok, nebo ten? Speciální. Aha, tak já ho dostal. Tak už ho dostal teda. Level 75 je shiny. A vidím teda velký prd, protože... 75, ten druhý bude si na 64. Co se stalo? One hitnul mě. Hej, tak... A co použil? No, nevím, hnedka ti to řeknu. Teďka na mě použil Waterfall. Hej. Tak to jako myslím, že stačí. Ty krása. Chci ho paralizdul. Teď otáčím, hoši. Pojďte. Ty jinak toho velkého Gyarados se musím nějak dostat do thumbnailu, ale je obrovský, jak nevím z jaký pozice. Myslíš, že na něj bude fungovat jako kamenný útoky, že se vznáší? Jo, on je na půl lítací. Hej, to jsou pecky! Přežij to ještě jeden útok, paralyz... To je... To je v prdeli. Pardon. Tak druhý pokus. Druhý pokus, to dám, já už to mám teďka promyšlený. Jo, no Thunderbolt je 14-násobní efektivita. Já bych mohl dát Magnemite, když ne, on Magnemite nedá žádnou pecku s Thunderboltem. Já bych to viděl na paralýzu, hele, v první kole, že bys mu mohl švihnout. No, to jsem v podstatě skoro udělal. To by určitě zabralo. On má teďka docela low healthka, on má tak... Doraž ho! Doraž ho! Člověče, to nezvládnu.
Končí, podívej, jde dolů. Je na červených, no. Já jsem umřel. Ok, GG, ok. Tak jo, tak já to healuju a jdu tam. Tak já mám level 70, hle. Já zkusím asi znova najít toho Dalzho. Jo. Jo. Tak já jsem ve velmi epickém fightu tady po toho Gyaradosa z něj černou šupinu. Černou šupinu a to udělá potom co pak? Ještě nevím, ale vypadá to důležitě. Tak já to musím taky vyřezat, to by se mi nelíbilo. Když mi tam spectatit. Jo. Jo. Jsem tady úplně připravený, tyjo. Jsem to potahal s jedním Pokémonem, skoro. Když nepočítám ty dva, co umřeli na první ránu. Já nevím, jo. Já tady prostě nemám nic. Mně se tam vůbec nehodí ti dva moji nejsilnější do týmu, jako ten Tyfloslon a Captain Koule. Hele, já myslím, že stejně one-shot je úplně všechno jedno. Já jsem měl extrémní štěstí, že on třikrát byl zmatený a trfl sám sebe. Oh. Takže bych začínal být s něčím, co z něj dostane ten trash, aby udělal něco kamenného třeba, nebo i když možná něco normálního popravdě. A potom teda jako ty nejsilnější pokémony bych dal na konec, až bude zmatený. On je frozen solid. Ty krásno, extrémní štěstí. Extrémní štěstí přesně, víš co. Já mám tu stardy, aby mě jako nevanhitnul. Jasně, abys mu dal paralýzu. Abych mu dal tu paralýzu. A on mi dá zrovna frozen. 10% šance. Hej, ale dá se z toho vůbec vysekat. Mně přijde prostě, že když to dostanu, že se z toho nikdy nevyřežu. Ale je to podobně jako hypnosis. No, tak to začíná jít pěkně do kopru. Pojď, tu dáš, běž na ní. Vůbec se ho neboj. Dej mu největší ránu, jakou můžeš. Udeř ho silně, silnějc. Ale trash, on je trash, ne, já nejsem trash. Je to trash? Vůbec se s ním nebav. Hej, tak tohle bude chtít intenzivní trénink, jako. Udělej ho, tyjo, ať bouchá sám sebe. No, já právě se dívám, že asi nemám nic confuse, jako. Nebo on po trashi bude confusely. Jo, on se vlastně hitul, já se dívám, no. Jakmile proběhnou dvě nebo tři kola trash, jak on začne hitovat sám sebe. Hej, a proč začíná? Nedal. Tak já nevím, tak já asi nevím, mám to zkusit ještě jednou, do třetice všeho dobrého, třeba nedostanu jasný. Frozen. Jasně, pojď, teď to půjdete, teď vůbec nebude tušit. Já nevím, abych raději vzal vlaštovku, ale já si myslím, že vlaštovka nějak jako extrémně nepomůže oproti třeba Captain Cooley. No, má ten Ice Fang. Já mám blbý podstaty prostě na tohle, abych to vybojoval. Ale já myslím, že tady na toho Gyaradosa asi nebude nic dobrý, protože on má co má? On má trash, když nemáš něco kamenného nebo železného. Potom Waterfall, když máš něco železného, potom když máš něco kamenného, tak taky, že jo? Waterfall pak máš má ten jeden ledovej. Dračí pokémony, ty jak je sundá Ice Fangem. A co používal na Gengara? Něco tam taky měl. Možná jestli ten Ice Fang. Crunch možná? Nebo něco takovýho, tak já myslím, že to mají hele docela vymazlený z tady toho frajera. No, to vypadá tak rozhodně. Jinak ten jeho level je podle toho, jaký máš ty nejvyšší level, tak 20 plus. Jo, fakt? Mhm. Takže když máš alkazové 55, tak bude mít 75. Takže kdybych je všechny dotáhl třeba jo, když je všechny dotáhnu na 55, tak budu mít jakoby, jo. Tak budeš jak větší šance. Větší šance na výhru, no. A už začíná zápas číslo 3. Epický zápas. A opět Ice Fang pro začátek, ale... Magnemite přes tu, kdy to tam drží. Je tam ta paralýza. Ne, jsem flinchnutej. Já se z toho rozbrečím, kámo. Já z toho nebudu. Ty krávco. Tomu se říká být smolař prostě. Dělal aspoň trash? Zatím nedělal trash. Ty krávco. To je strašný. Ne, to se mě van hitnul, co... Captain Koule končí na ránu. Co přijde teď Alakazam? Já se to měl dát obráceně. Já jsem měl dát první to Alakazama, protože na toho použije trash. No, že bys to z něj vytáhnul? Ne, tak on nepoužil trash. Aha, je chytřejší. Co Polivek, co s ním udělá? Já musím asi... Hele, ty použil trash. Okej.
Tak ty flow To zbraň slona. není, je. Ne, teď bych tam potřeboval... Jak? Tak příště začínám s polivegem. To půjde určitě, to bude ten trik. A Gengar to tam posílá. Těžký damage, dva zásahy. Pozor. Pozor, teďka dostává bomby, jo, od toho plynu se, on se teda nezdá, jo, ale... O, oh, je to tam? Ne. Pozor. Oh, rip. No a tak jdeme na intenzivní trénink asi. A na obzoru vychází slunce. Tak já bych to viděl, že bychom tady hele zapíchli tu epizodu. Já to tak taky vidím. A v příštím díle já udělám asi stadion a pak ho zkusím znova. Jo, a v příštím díle se pravděpodobně ještě podíváme do toho raketáckého doupěte. Jo, a já tam asi potrénu, nebo někde potrénu, protože... A potom Gyarados skončí. Musí, tak víš co, když není, když s Magnemitem level 25, tak ono je to těžký, no. Mimochodem, já jsem našel Pokéball Max Ether. Max Ether? Mhm. Ether. Tam schovaný vedle schodů, když jdeš ke Gyaradosovi. Tak, a ty jsi v Pokécentru? Secret Power bych asi mohl prodat, ne? Ne, já jsem v obchodě. Jo, to klidně můžeš prodat. A Hidden Power tuším taky, co ju najdu. Už jsem tady taky. Jej. Hidden Power, to je odpad. Jo, teďka, jo, tady. Secret Power, Hidden Power, Já si koupím nějaký Great Bally třeba. 10. Tak já mám 36 tisíc. Já mám 22... Mám 220 tisíc, to mám 22 tisíc. Já nevím, spočítej nuly. 22 250. Víš to. Ještě můžeš potáhat ty trenéry. Takže, tohle teda by bylo všechno pro tady epizodu. Takže pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat. Jinak, nazdár. Čau. We'll be right back.